Vektor 1 prohlídky poblíž americký, tak je maník, bílý triko, černý kraťasič, čmárá tam na zeď fixem. Vektor 300 se rozumí. 300 čítko sedí tam na chodníku, vypadá, že je i podnapilej. Čmárá tam nějakým liháčem na zeď. Asi to bude veledílo, protože si s tím dává záležet příjem. 300 čítko, prosím tě, ta Mona Lisa, co tam namaloval, tady o kousek níž ještě, jo, on popošel nahoru kus. Prosím tě, takže dole je mnohem větší malůvka, tam, kde jsme ho chytili, tak tam je prší. Předpokládám, že chceš na místo pečerku. Přesně tak.